Máš to velký bejce ryby? Já o něm vím, že ho mám. Sklo. Máme ho pořád málo, myslím. Výborně. Tak, křemen a jdeme tam nacpat tu rybu konečně. Nějaký čitý typ, co z toho vyroste, z toho do toho vejce? Já ale upřímně nemám tušení, jo. Počkej, oni se takhle, oni se ty akvárka spojí, to se děláte. Kámo, tak to je ale mega hustý tohle teda. To jsem nevěděl. Tak to je ale jakoby fakt třeba úplně šílený tohle. Wow. Jak je prostě možný, že takováhle survival hra má tak strašně dobrý systém stavění báze, ty vole, ale je prostě jakoby opravdu strašně dobrý. To je naprosto geniální tohle. Může být to akvárko i ven? No, to přemýšlím, jak by se ho chtěl jakože by se jakoby na stěně, jo. To podle mě nejde. Co za teďka uděláme, to je pro ten kyanit? Já jsem mu tři bojky a jdu. Já totiž teďko tak nějak nemám jako žádný jiný lead, takže to zkusím, no. Já zjistím, že to slede slede, tak já mašma do Brna, tak uvidíme se ve zprávách. Kdo zjistíte dekalit někam? Chlupte se. Tak máme všechno, jak už doufám, že jo. Máme vodu, máme všechno. Máme všechno. Ahoj ryby. Jste krásný, no, jste krásný děravý. Ty boj... To Petře! Petře, Petře a dost. Fokus. Laser fokus. To prdele. Vypínám hudbu, já se nemůžu doma soustředit, kámo, z toho. Jedna, dva, tři. Jedna, dva, tři. Prostě udělám se normálně tyhle další fabrikátor kvůli tomu za chvíli. Ne, špatně.
Já jsem začal třeba takový číst bez hudby. Jo, tak to já dělám tak nějak vždycky, no. Mně třeba prostě přijde, že zrovna čtení jakoby se strašně špatně dělá, když člověk dělá něco jiného. Tam potřebuješ nějaký aspoň jakoby rozumný fokus trochu, no. Tak, jsme tu, jo. Takže už nám akorát chybí ten drapák, no. No a teď mě zajímá, kde je ta kýva. Tady? Jo, výborně. Že mě zajímá nějaký drama, jak rád zajímá, jestli je bavíš nebo ne? Jo, teď to je naprosto v pořádku. Já už jsem o tom vůbec stokrát, že hele, ultimátně je to o kontentu prostě. Pokud člověk dělá content, který tě baví, tak skvělý. Pokud ten člověk dělá content, který tě nebaví, tak prostě co tady řešíme, že? Chápeš? No. Jako vlastně to je strašně jednoduchý u nás. Prostě není to tak, že by se semka třeba prostě musel chodit, jako třeba musí chodit do práce a tak. Já se jen podívám, jestli najdu tady, jestli už to je odemčený. Mám pocit, že ještě pořád ne, co? Aha. Dobře. You again. Proč jsem vlastně vůbec šel? No tak já máš vejká tu alien desku. Jo, a tohle je ta druhá místnost, tady by to třeba nemělo být jakoby nic už dalšího, nemyslím. Tohle je co? Lednička. Jo, já jsem se kámo vlastně do té ledničky dával během svého minulého průchodu to žrádlo, že jo, hotový. Toaleta. Ještě lepší. Umyvadlo. Zrcadlo. Ne, tak to ne. Prchový kout tady dokonce. To jsou semena, co? Dobře. Good luck, Expire. Šťastný nový rok. Fortnite indoor voyage. I was more or less living inside the creature's ribcage. It meant shelter, and it meant food. The flesh was starting to rot. The stench was unlike anything I'd ever smelled. As we floated, the temperature dropped, and the rotten meat began to stiffen and freeze. Slowly, almost imperceptibly, the Reaper began to lose buoyancy. We sank a little each day. My sanctuary was becoming my tomb. I was at the mercy of the current and the winds. Until one day, I saw a smattering of penguins in the distance. Swimming birds usually mean solid land of some kind. I just didn't pass. I was lucky. The winds followed their path. Hours later, I saw a blessed sight. An unmoving cloud sitting upon the water. Co je tady za matra, sakra? The Reaper slowly sank, but I was no longer worried. When the Reaper finally sank below the water, I was close enough to lazily swim my way to shore. I made a note to come back for the Reaper skull. I didn't ride the beast for 3 weeks to have no proof. Land never felt so good, even in this. Takže on ta kejva začíná tady dole prostě, jo, už teďka. A tohle je ten propad dolů? Ne, kde je ten propad, sakra? Open cave, ne, tady jinde. Tady je báze, já jsem to možná obešel totiž teďka.
Ta muzika je úplně zabitá. Ona kámo celá Subnautica má úplně fenomenální soundtrack, no. Jako doslova to je porovnatelný třeba s klasikama, jako je AC2. Nebo Undertale. No a s Undertalem asi ne zrovna, ale... Chápete, kam tím mířím. Tak. To the cave we go. Tak, kdo uvidí Keanu, vylažte mi ho. Undertale je goated. Undertale je skutečně goated, no. Jakoby nemyslím si, že už někdy v životě jakoby najdeme hru, která bude mít lepší soundtrack než Undertale třeba. Jsou asi třeba jakoby tři hry, které jsou takhle na tom dobře jako Undertale. Našla se to Alter of Lilliput Islands, jo. To byla Omega, že jo. Tady je Leviathan? Tady? Jo, vidím Keanu, výborně. A magnety dokonce je. Další. To je kurva za Leviathan na tohle? Žije ten pron? Moment, já musím opravit, než se tam vrátím. The fuck? Zajímavý, tak na tohle jsem teda skutečně úplně zapomněl. Vypadá to, že má se tak problém. Naskenuj si, jo. No a já tě přivěš, že to má smysl, jo, protože... Prostě ho zabij, no a já ho budu kámo zabíjet strašně dlouho. Hele, tohle je nějaká paže. Drapák by to třeba mohl být. Ideálně. Ne, škoda. To je trojbočka. To mě zajímá, za tohleto caveu by měla být ještě nějaká jedna lokace, myslím. To mám toho Keanu. Mám třeba dva, ne? Já mám dva. Já zkusím jít doprava. Protože buď to vpravo, anebo vlevo, tak by měl být propad ještě jakoby níž, že jo?
Ale kyanit. Tohle zlato? Je tam měď. Měď si vezmu. Se hodí. Tam je. Byla nějaká reakce na YouTube? No teď už tam je? Nebo tam není? Jako, teda, jako by last time I checked, tak, tak to, tak by tam měla být už jako třeba několik hodin. Je tam, no. To je akorát takový reklikat ze streamu, jinak prostě všechno ostatní jsme si už dávno řekli. No tak kam bude ještě níž a níž, jo. Je tam, výborně, tak mi hlavně neříkejte, co je v komentářích, protože to nechci vidět. Mám to za ty poslední dny jakoby fakt plný zuby. Tohle je to odpalovací dílo. Výborně. Aboard, 20 stupňů. To je strašně nějaký divný. Takže tohle to je jakoby last, kam jsem schopný se já dostat, jo? Vidím to správně? Tohle je ta endgame cave. Jo, tohle je ten propad dolů, kde se potom kraftí Alan? Já se jen podívám, kam až to jde. Jo, tady je koukám ten kyanit, jasně. Jo, to jsou veškerý ty materiály pak, že jo. Děkuji ti, Expire, děkuji. Děkuji. Všem přeju do nového roku všechno nejlepší, štěstíčko, zdravíčko a pohodu za Ludlov. Počkat, tohle není endgame cave, ne? Tady tohle je akorát veliký ten, veliký ložisko materiálu. Placovka. Jo, tohle je mikrobiom. To je biom uvnitř biomu. Děkuju, Irelie, děkuju. Já jsem rád, že i Lolkas pochopil, že to bylo fakt zbytečný. Děkuji ti. Děkuji. Kde ten pron? Je tamhle. Stojí ten konec druhých Subnautiky za to. Hele kámo, ten konec je úplně legendární v té dvojice. Jakoby ten konec ve dvojice je ještě lepší než v té jedničce, protože to je kámo, prostě to je tak strašně jakoby brutální. A jak to myslíte teď nějak slušně? To je tak strašně brutální cliffhanger, že bych si chtěl opravdu jako instantně jít zahrát trojku, jo. Která samozřejmě neexistuje. Takže kde je ta endgame cave? Tady. A dáme tak má špatně adresu.
Já jsme si očerem tu správnou. To bych neřekl? Ty kámo, ten konec je úplně perfektní. Jakože opravdu konec dvojky je opravdu úplně skvělý. Neironicky. Jakoby jednička je dělaná tak, že to je standalone hra. Ta dvojka tak vlastně pokračuje s trojkou. Jo, takhle, ono takhle pomalu pokračuje níž a níž, že jo. Tak já se ještě podívám. Pat se prosím tě, nerozbij toho prona hlavně. Nerozbij toho prona. Jo, to jsou takový ty mikro místa. Já mám to. Tohle je ono, že jo. Tady začne mi dostat strach doma z toho. Ne, tohle je zase mikrobiom. Tohle je zase mikrobiom. Takže zpátky nahoru. No, je to ta dobrý ticho, kámo, jako. Ty vole. To je strašně zvláštní, tak já buď to tady teďko kroužím dokola. Nebo jsem někde úplně jinde, člověče. Delta Margaret Open Cave. Jo, mám to. Tohle je ono, že jo. Tohle musí být už ono. Já se podívám ze spoda. Ne. Taky ne, člověče. Tak můžu kámo ještě doplavat o kus dál s tím prvnou. Je to prozádně pro les. Jo, já se snažím, já jenom bych totiž... A, mám to. Mám to, je to ono. Red Crystals, že jo? Yes. Let's go. Tak. Tady je necháme. Já se to vrátit zpátky. No, protože já tady teďko z toho stejně jakoby moc neudělám, protože to je moc hluboko už. Dá se si ty Crystal Cavey, jakoby vrýst nějak dřív, než jsem bles já. Jaký máš plán na zítra? Zítra budu na streamu dávat dohromady předsevzetí na příští rok. Takže jakoby naber, vezmi si snoubenku. Neudělej žádný drama příští rok. Taková ta klasika, prostě chápeš, jako jo. Jak já přemýšlím, co z toho jakoby vlastně je tak jako realistický, no. Těch výlezů je víc, výborně.
Já půjdu asi k tomu, který znám radši. Ne, Mirka se to mi nezblázní. Já myslím, že to bude to zvládne všechno. Tam byl zase nějaký moment. Co to je za paži, tohle to je drapák už konečně? Ne. Neskoušel jsem mod na mapu v PDAčku, neskoušel a přijde mi, že to je strašně velký cheat. Ale zase je teda pravda to, že já mám úplně stejně jako ty veliký problém v orientaci v té vodě. Toto je ten propad, že jo. Jo. Jsem tu. Ne, za mnou! Pomoc, preč, vypadni, easy. Ta mapa se musí odhalovat sám, jo, takhle, rozumím. Takže on to funguje jako taková mapa, která je třeba v Cyclopsovi. Taková ta 3D mapa. Jo. Aha. A už jsem u Margaretka, tak to je perfektní. Aha. Už jsem našel to, co jsem tady ztratil předtím. No, nevím, jako myslím, že toho mám asi spoustu. Jako je třeba zajímavý, že ty vole jednička a dvojka jsou takový hry, který podle mě nepotřebuješ jakoby vlastně modovat, aby ty hry byly dobrý. Což je zajímavý, no. Že jakoby nějakým způsobem mi prostě přijde, že to úplně v pohodě jakoby funguje samo. A jediná prostě podle mě opravdu jakoby veliká chyba jedničky a dvojky je v tom, že ty hry jsou jednoduchý. Že to je škoda, jakoby, no. Že ta hra je prostě spíš jakoby fakt o tom, že se bojíš, než aby si jakoby oprávněně se bál. Tak. Tak to byl permu, já ti spíš asi brzo vezmu VIPčko těm tam tam. Welcome aboard, Captain. Tak. Otázka, co z toho bude horší. Ahoj, ryby. Takže, já chci level 3 ponor pro... Level 3 ponor pro prona. Jako toho drapáku je škoda, no. Ten se vylepšuje kde? Tady? Aha. Takže já ten vytáhnu z něho ven. Tak to je strašně easy tím pádem. Já mám vždycky problém, kde postavit hlavní bázi, no. Mě tady chat poradil, že to mám hodit vedle delty. A je to úplně perfektní místo, protože já jsem fakt na středu mapy. Ale taky je teda člověče pravda to, že třeba oproti Subnautice 1 přijde mi, že tady je strašně málo biomů, kde se jakoby dá stavět báze, tak aby to bylo zajímavý. Že to je vlastně takový možná jakoby lehčí zklamání díky tomu právě. Tady. Plus jedna.
Když se stavím u ostrova. Já bych třeba právě přesně jako bych chtěl, aby to vypadalo tak, že ty si můžeš ve trojice postavit bázi, která bude napůl ve vodě a napůl pod vodou. To bylo třeba úplně perfektní, ale ne jakoby designově, ale efektivně. Aby to mělo nějaký jako reálný dopad na ten gameplay. To bylo třeba úplně skvělý. Zlato bude... tady je zlato? Jo. To jako nejde? No, jde to, ale ty báze se napojují strašně, jakoby, strašně složitě a je to spíš jako zbytečný to dělat. Že ta hra by tě jakoby měla motivovat k tomu, že to máš udělat, chápeš? Nebo že to chceš udělat. Tohle je finální upgrade. 11 metrů. Takže rádcové moji, mám se teď otočit v té endgame cave, nebo ne? Má to pro mě nějaký zásadní smysl? Plánky. Ne. Nemá to smysl teďko, jo, dobře. No, takže... Co vlastně ještě já potřebuji teďko udělat, ty vole? No, jdeme teďko... Severní bázi už jsme prošli. Takže teďko ta západní nás čeká. No, tak jdeme na to. Jeden bomby. Já jsem tady já skladoval tu sůl, to bylo kvůli tomu polyanilu, že jo? Jo, jasně. Ano. No a teď budeme člověče asi chvilku hrát na pevně, přesně tak, no. Takže vzít pepřáky a jít. Já jsem tady najím. Tady pepřovník. Víc pepřovníků. Nice. Prorazíme baterky a jdem. Aha. Výborně. Tak jeden Petře, let's go. Já tam pojedu asi, tyve kamo, chce se mi do této bázy jet s prohonem? Nechce, že jo? I když, to se bude potom líp chodit po tom povrchu, že jo? Já tam pojedu ze sítra kamo, uvidím, co to udělá. No ten sítra je takový jakoby výrazně mobilnější, no. Čau Peabody, já jsem, děkuju. Takže, tady je kopa, tady je pron. Teďko jsem přímo před deltou a já potřebuji teda plavat na západ. Ano, na západ, yes. Proč nemá žádný modul pro C-track? Protože já jsem nenašel ty plány a já to nakonec prostě asi dohraju bez 100% progressionu, protože zítra je Silvestra a chci být jakoby pak nějak ready do příštího roku. No.
Tak vestová linka s Margaretou už je celá hotová teďko, že? Pak nám chybí tato báze. A potřebujeme ještě akorát teda najít Sam. Nebo spíš to, co z ní jakoby zbylo, že jo? Tohle je Delta pořád, že jo? Jo. Vy jste říkali severozápad a není to vážně jakoby přímo západ? Ne. Je to přímo západ. Přímo západ. Já vlastně máš pravdu, no. Ono to je, jo, nemá, já jsem se nevzal tučně, potřebuju tučně. Mám to ne. Potřebuju ho, jo. Nepotřebuješ, výborně. Je tady i nějaký boss fight? No tak tam jde o to, že tady, ty tady nepotřebuješ boss fighty, jo. Ty prostě v každé lokaci máš nějakou potvoru, kterou se snažíš obejít a postavit bázi. Třeba jednička toto dělá úplně perfektně, kde ty vlastně třeba jdeš do Ghost River a tam je mládě Ghost Leviathana. A potřebuješ ho obejít, přežít to, postavit bázi. Za těma dle krama by to tam mělo být všechno. Snad. A hele, tohle je co? Jo, to byl jenom stín. Nech to klidně spamovat. Zase zvládnem. Tak teď mě ale zajímá, kde je vstup na ten ostrov. Pod tím. Jo, už asi vidím. Mám s sebou doufám bojku, že jo? Jo, mám s sebou jednu. Ne, tak jsem tady špatně. Jaký je nejvíc scary Leviathan? Za mě Reaper? Někámo Reaper zabil 81krát během toho debilního dedranu, ty vole. Čurák. Jeden na ten stejný normálně. Hollow chamber in iceberg interior detected. Aha. Počkat. No a má to nějaký... Má to nějaký smysl? To je prostě jen díra, jo. Ne, to je možná tohle? Já už to vidím, máte pravdu. To se vážně zdá, že je akorát prostě jenom průchod. Nic zpátky. Poplavím nahoru. Raskdy Pokémon TCG, jak na to máš název jako bývalý mistr světa? No ne v Pokémonech, že jo? Ale já jsem Pokémony hrál poměrně hodně a Pokémoni za mě je jakoby karetní hra, která je zvláštní, jo? Ta hra je daleko lepší, než lidi říkají. Jakože... designově, má jeden velký problém, který měla od začátku, a to je to debilní házení kostkou, no.
Že prostě ona ta kompetitivnost jakoby v tom je, ta hra má zbytečně jakoby velkou randomizaci v některých směrech, ale designově ta hra jakoby opravdu je lepší, než se jakoby zdá. A taky už tady Pokémoni jsou s náma strašně dlouho, že? No jsem tu. Toto vypadá jako vstup, čoveče. A jutučňáci, jak se máte všichni? Aha. Dangerous weather approaching. Seek shelter. Aha, počkat. Nic nevidím, kámo. Ty vole, ale já třeba jakoby vážně nic nevidím. Právě se nám vylíhlo vejce. Tak jsem možná špatně? Takže možná, že to je dokonce ještě pod touhletou krou tím pánem, jestli mu správně. Západ jsme říkali, že jo. Počkej, ne. Trochu na sever bych plaval. Jo, krakra, už ji zase vidím. Tady je nějaký teda hodně hezký bio. Až uvidíš hodně medů, tak seš tam. Počkej, tak ale tam už jsem člověče byl. Teď se vracím zpátky, moment. Jih, západ, sever, západ. Dobře, já teda vyplavu, jdu se podívat. Jo. Takže teďka přímo západ. Chceš korc? No, mě nezajímají korc, já potřebuju zjistit, který jakoby z těch Buddies of Ice je ten správný ostrov. Jo, myslím, že jsem správně. Je to podle mě tohle a já to musím podplavat. Meduzy. Jo, máme to. Oni jsou tady tyhle ty divný medúzy, že jo, který vám vypíne motory. Au. Okay. No a kde je? Tak já se tam asi vrátím, no. Aj flashiku. Čau, vec. Tak, máme bojku, vrátíme se sem. Za chvíli. Au. Thank you.
Já jsem začal vůsob na útěku, myslím, že bude pod vodou. A tak to je dokonce jedna z těch málo věcí, které nám líkly. Víme akorát to, že bude nová sobná útěka v Anilu 5. Asi 5-1. A bude pod vodou, a to je všechno, co víme. Zatím. Ahoj, Dave. A tady je ten entry. No, výborně. Tohle je ono, že jo? Jo, takže ta cesta pod vodu, taky dokonce ještě něco jiného, člověče. No, tohle je správně. Za jedlo čekáš release? Já myslím, že Subnautica 3 bude mít Early Access 2025, podle mě. Jo, tak a teďko, takže to je teďko první Alan, jo. Je to... 200 metrů a já se pak budu vracet na jihovýchod. Jihovýchod, Petře, jihovýchod. Výborně. No, otázka je, dá se odsud jakoby vůbec dostat, nebo to je na pobřeží? Aha, tak to je zajímavý, on to je na pobřeží, člověče. Jo, tady už tady žádný záhyb jakoby není. Je Subnautica nejbarevnější hra, kterou jsi kdy hrál? Nejbarevnější hra, kterou jsem kdy hrál, taky No Man's Sky, bych řekl, čověče. Že to není ani moc jako close, no, mezi těma hrama. No Man's Sky je opravdu jako ta hodně barevná hra. Craft spires stretch to the sky. Co tím sakra myslí, ty bláho? Zajímavý. No v každém případě to máme taky teďko hotový. Já mám určitě takový blbej pocit, že já jsem dost možná skipnul ten artefakt. Že přijde mi, jako tady mám pořád ještě jakoby s pluskem, tak jsem tam nebyl, že jo. Takže možná, že v tomhle tom je celý ten problém. No. Já se tady označím, že tam pak musím jít. A zatím projdeme to ten bostet, už tady jsem. Je to jedno, kde vylezu? Mělo by to být jedno, že jo? No. Mělo by to být jedno. A se Baldur's Gate 3. Budu dohrávat Baldur's Gate 3. Budu jej dohrát, až to budu mít do píči čas, kámo. Literálně to je jediná otázka, tak je to, co říkám na vyhození z Entropiku a potom, kdy bude Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3 budu dohrávat v lednu. Do píče. Klid, já jsem naprosto v pohodě. Prdele, normálně už, ale... To je fakt jak v mateřský školce, akorát prostě se 40 letýma idiotama v chatu normálně.
pain fakt tohleto. Tak, baterie, děkuji. Tak. A kdy bude Elden Ring? Hele, já tam budu chtít projít ještě jednou celý, až nebude DLCčko, no. Ale jako takhle, kdy bude vycházet, to jako nevíme. A těm ty spekulace tak nějak končí, že jo? Taky tě bude jednou 40, ano, bude mi 40 za chvíli, já to bohužel vím tohle. O to je to právě horší. All Terra facility beacon detected nearby. Unique identifier. Fire Robotics Center. Yes. Tak, tahle ta celá lokace by měla být optional, že jo? Myslím. Tohle co? Jo, to jsou ty signály, že jo, jednotlivý. Jo, to je navigátor, to je tohleto. No a taky to člověče mohli přidat jako daleko dřív do té hry, au. Yes, jsme tu. Toto je ta plošina. A okolo té plošiny by měla být dvě báze, že jo? Někde. Ty to chceš dohrát? No, hele, možná to stihneme ještě dneska, čověče. To záleží, jak se nebude moc chtít jako rešovat, no. Jo, toto to je stučněm, ale to asi zvládneme bez něj, že jo? Lachovec. Máš nějaký odhad, kolik by to mělo reálně dát gameplay, ten Elden Ring, DLCčko? Hele, líkuje se prej to, že by DLCčko k Elden Ringu mělo být stejně dlouhý jako celý Dark Souls 3. Co by to přijde úplně šílený, jo. Protože oni vlastně můžou vzít jakoby hotový lokace a jen tam třeba přidat něco, že jo. Jako ta hra je fakt ohromná. No, začneme teďko nejdřív sem. Fire Robotics. Yes. This is where Sam worked. A jsme tu. Blueprint synthesized. Sam loved working here with her spy pinglings. Do all humans like work? The lucky ones do. The lucky ones do. I used to think I was. This must have been Sam's room. Something's not right. Hi, you. How's everything at Pengling Central? Oh, fine. But I haven't heard anything since giving the footage to Zeta. It's been, what, a week? Did she promise you a report? No, but I expected some kind of reaction. Maybe I should take it up with Emmanuel. It is Kara, after all, and it could cause a lot of suffering if it got out. And why would it get out? We have professional containment and know how to neutralize it in an emergency. Is it that? Sam. I love you, but you don't know what you're talking about. You love me? Wait, why do you know so much about this? It's my area of research. Why are you being evasive? Oh, I'm gonna tell you something, and then you have to drop this crusade you're on before you damage your career. Hmm. We're researching the bacteria.
What kind of research are you doing? I don't want you worrying about this. Já ji nemůžu najít, člověče, kde je. We are aware of the possible downsides, but they're tady. Far outweighed by the potential. Yeah. That's as much as I can tell you. Sam. I need to think. I have to go. Jo, tohle je, kámo, ta strašně veliká debilní lokace, že jo, takže. Ha. Na posteli je Cedo? Já jsem ho, kámo, neviděl. Diving in too deep. Combined with a frozen water source. Water purification tablets can create drinkable water as you explore the snowy surface. Výborně. No, takže já bych měl správně teďka se vrátit zpátky do báze, vycraftit si jakoby chladící oblek a Snowfoxe a je dál, že jo. Druhá varianta je jít pěšky, počkej, co tady dělá ten teleport do hajzlu? Tady? Počkat, co to je za... Bráno? Můžu jí zapnout? Nemůžu, že jo? Jde to krás z druhé strany, výborně. Takže, Antone, poradíš mi, co je teďka pro mě nejvíc efektivní? Mám se vracet a kraftit, to má to prostě serem. Tohle je první průchod, ne, to je třetí. Jak to kam vychází tu mapou? Ještě jednou, plány. No, takže pokud to získnou Fox nebo tam prostě jí s Pronem. No. To byl ten původní plán, že jo. Takže, já se tady nechám tu bojku, teďka už vím, kam mám normální. Já se vrátím zpátky, vykraftím si oblek na to chlazení a potom vykraftíme asi toho Foxe, to bude celá zábava s ním, ty jo. Dangerous weather approaching. Seek shelter. No, to nás moc jako nezajímá. Taky ne. Já mi taká má ještě chybějí plány, aha. Takže to je fakt o ničem. A ten oblek proti chladu. Stanice, to dobíjí toho Snowfoxe. Ok. No, takže prostě... Zase se ukazuje jakoby jedna věc a to je to, že skutečně Pron je zbytečně moc OP. V obou dvou hrách. A vyskoč nahoru. Tak, teďka vás jdu správně. Jo, skvělý. No, já se tady maximálně můžu udělat nějakou úplně základní bázi na souši, že jo. To taky by tak obešlo, když tak no. Já budu teďka prostě primárně asi ty vole projít. Primárně projít ty artefakty pro Alana. Protože mi nějak dochází dneska dech, ty vole, nevím proč.
Aha. Modern humans cope with the loss of memories. Like forgetting someone's birthday? I don't know. It just happens. When you die, some quantity of knowledge is lost forever to the next generation. Isn't that... I'm warning you. If you call humanity inefficient one more time, I will swim us both into the mouth of the Leviathan. Is that sarcasm? I am still having trouble differentiating. Nejsi sama, ale internet s tím má problém. Does the loss of knowledge not create complications? Well, on a personal level, losing someone can be traumatic. But it's harder to process the idea of generational knowledge. Mm-hmm. Humans aren't networked, so we can't even be aware of what we're losing moment by moment. We try to learn from history. Maybe it's not ideal, but it's what we have. What happens when you no longer have the memories of others to combine with your own? You make your own memories and interpretations. You have to experience life as an autonomous being. Discover yourself. That idea is foreign to me. Ale je strašně zajímavý, člověče. Je dead mod i na tohleto verzi Subnautiky? Jo, jo, existuje to normálně, no. Akorát tady to je prostě sračka, protože... Představ si, že by si musel jít na tuhletu velkou pevninu a tam třeba není, tam není vzduch. Dobrý, no. Takže prostě potřebuješ najít prona. A teďko najedu vlastně zase celá ta hra je o tom, jak postavit prona, který na schvál je drahý jako kráva, že jo. Ona ta jednička je taková hodně jakoby specifická v tom, že ona má docela jakoby lineární progression. Je prostě postupně jdeš biome to biome to biome a ta dvojka je taková, tady máš prostě volný prostor a dělej si co chceš. Ta progrese tady je taková strašně jakoby rozbitá. Což neříkám, že je úplně jako špatně, ale prostě spíš jakoby ta hra nemá takový ten feel toho postupního progresu, ale že prostě tady máš věci a jeď. Pohodě, Michale, klidně můžeš. Enjoy. Ona možná bude totiž taková, že právě je ta trojka, no. Že prostě trojka bude o tom, tady máte mraky věcí, je to jako použijte si, co potřebujete, no. Ale zase je ta prostě pravda to, že by třeba, mě třeba daleko víc vyhovuje u té jedničky právě ten postupný progres prostě ze 100 metrů do 300, do 450, do 600 a dál. Pojedám. Já mám C-track? C-track, jo. Počkej, proč vlastně parkuju teďka? Mě mezla třeba absence Cyclopse. No já mám prostě totiž pocit, že právě Cyclopse je zase strašně jakoby velký na tohle zajímavý. Že celkově prostě doufám, že trojka se s tím nějak poradí a teda buď to bude Cyclopse jakoby opravdu jako použitelný, anebo tam nebude třeba vůbec, no. A pepřák, toto si kýpnu. Jo, ryby, chat, tady ryby, jo, hala. Je, to je mládě, tohle je velryba? Tohle je velryba. Aha, tak to je teda vážně, ale mládě. Krásný je. Ty fragmenty jsou u Margaret. Který fragmenty? Já už jsem u Margaret byl, kámo, tolikrát, že tam už nemůže být nic. Pače, když já to mládě vypustím, tak se zvětší, jo. OK.
Tak přátel, jste připraveni? Ty krávo. To je systém. Takže vy se můžete takhle vychovat, jakoby vlastně celou okolní bázi, jo. To je strašně hustý. To jsou tak strašně zábavní mechaniky, tohleto normálně. Ach jo. Já se možná vycraftím jednu bojku a půjdeme pro toho, pro ten artefakt. Ale musí radši dvě, znám se. Jo, takže ty si můžeš takhle třeba vypouštět i takový ty ryby, chápu, i ty ryby, které generují třeba ten kyslík a tak, to je hustý, no. To je hustý. Tak, kde je ten artefakt? 500 metrů, já musím, a tady je kousek. Jako jak jsem říkal, no, bylo by naprosto perfektní to, kdyby třeba takováhle mechanika byla ve trojkách a fungovala. Třeba potřebuješ nějaký materiál, tak musíš vychovat nějaký zvíře. A ten materiál ti dá to zvíře třeba, jo. Vypadni. Volcano detected nearby. Allah. Tady? Za tebou je fragment? Ne. Jo, tak to jsem taky koukám nějak jako úplně zapomněl. I am again able to trace the imprint of my people. They survived for a time, but then their presence becomes faint. New technology acquired. To je takový robot, který odebírá vzorky, jo. Jo, a já si taky už můžu udělat i sám jako jontový baterky, když tak, kdybych chtěl. Jako tam ne, že bych je nikdy potřeboval, jo, ale můžu. Dá se tam kámo dostat, nebo ne? Jo, jasně, tohle to je druhý vstup do té endgame cavey, že jo? To je hustý. Tak to je ale fakt strašně hustý, to se mi povedlo. Jo. Takže, co já teďko ještě jsem schopný udělat? Já jsem teda vážně tady myslel nějaký zdroj signálu, to se není, ale do prdele možný ne. 1400 metrů. Jakhle podívám se. Patrice, ještě jsem ho neviděl. Ještě jsem ho neviděl, jsem to možná podělal zítra. Je za mnou, že jo? Ha! Co to je? Počkej, co to je za Reaper? Jo, to je ten malý Reaper. Dobrý, super lag. Tak. Za mnou by potom byl už jako vojíč, jo. Ten má plavem.
Ten se posral ochu. No, to jsem měl kámo vidět můj průchod dead modu jedničky. To bylo úplně strašlivý. Zajímá, v jaký hloubce ten signál je teda. Kam nás to vlastně posílá do prdele, to je kusy od T5. Tady je nějaký fragment možná. Ne, tohle je u báze kousek, už vidím, kde jsme. Je možná to zapnu zítra vážně brzo, ty vole. Mám vydat nějaký silvestrovský content, třeba šachy, bych mohl zítra, no, nebo hrát šachy na Steamu. By zase dopadlo, ty vole. Ten zdroj, to byste byl Alan, no ale takhle, já u toho zdroje pořád mám plus. Což je divný. Už jsme se o tom právě že bavili. Počkej. To je na ostrově? Ne, to není na ostrově, to bude... Proč bych tam já tím pádem měl pořád, protože bych tam nechal nějaký... Nějaký fragment třeba. Moment. Tady dole je vulkán. Nevíš, kde je zamrzlý Leviatán. Zamrzlý Leviatán je v té Firebotex laboratoři, myslím. A je to úplně jakoby na konci toho ostrova. Tak tohle je vážně jako úplná early. Sto sedmdesát metrů kudy? Tady? Ne, tady ne. A počkej, další fragment, to jsou zbytečný. Čau, medníku. Jak žiješ, chápře? Já jsem asi úplně blbej, já nemůžu najít vstup normálně. Nebo je ze zhora, že jo, tohle. Au. Sea track, ty vole, more like sea wrack, ty vole. Sto šedesát, sto padesát. Jdeš tam zbytečně, já neříkám, že ne, já chci pochopit, proč tam mám pořád to plus. Já jsem mu tady, aha, olovo, výborně. Čau, máte si. Neprostřepezeckým místem, dobrý, takže teda dokáže by teda odpřísáhnout, že tam není jakoby nic v té lokaci, jo. Takže prostě můžu to normálně marknout, že to je done a jdeme dál, jo. You sure? No dobře, takže teďko je to otázka.
Mně ještě pořád totiž pro Alana chybějí plány na ty orgány a tkáně. Takže stejně teďko vlastně jediná věc, co já můžu udělat, tak je to, že se vlastně vemu v bázi Prona a s Pronem půjdu na souš a that's it, že jo. A to je vlastně úplně poslední lokace ve hře, kterou jsem ještě neprošel. A vlastně mi chybí jediná věc na ten drapák, že jo. Ale ty bás nejde akrát, když jsi poblíž. Čau, uživateli. Jo, takhle, takže prostě možná, že já jsem třeba ještě neprojel jako nějaký kousky. A kde je Leviathan? No, ve Fire Robotics na souši by měla být. Jo, a skuter je u Margaret. No, já skuter stavět nebudu. Zbytečně protahujem. Je strašně lidi čtyřka nebo dvojka. Jednička Subnautica je docela horor. A dvojka je spíš takovej raft, takovej chill. A to jakoby dost toho dělá ta hudba a dost toho dělá ta hloubka. No. Let's go. Kdyby se kámo dal do Prona jentový článek. Jsem ještě nekonat, jestli to má smysl. Welcome aboard, Captain. To zase jako zajímavý nápad, ty vole. Jentový články? Jo, můžu to složit. Jo? Uděláme jentový článek do Prona, protože to je de facto jako unlimited power situace. 4 souprava. 1 litium to chce jenom, jo. A 1... Another sleepless night. Long way from society. Lucky I'm alive. Yeah, I know I'm far from home, but I'll survive. I'm jumping right into the danger. Hold my bed, not going without a fight. I'm diving in. Chci tu čelovku? No, asi klidně si udělám. Mám jaký uživatel, já už se četbá, že jsi našel ženskou, ty vole. Tak jsem je upravil, že hele, jakoby toho by se fakt nebál čet. Yeah,
comes with an advanced weather resistance strap that can withstand volcanic heat, so a nice beach preserve. It protects your hardest daylight source in even the darkest environments. Že ne místo regulátoru, jo. Jo. Tak, potřebuji já se vůbec něco brát, já mám takový pocit, že ne. Stříbro. Ne. Máme všechno. Já vyměním ten článek. Ahoj, rybičky. Tak, a teďko je to. Tento ten článek. Je, on ten jontovej, tak má 1000 energie. Jo, takže to je doslova, doslova prostě jakoby nezničitelný teď. Výborně, tak jdem. Poplavím, haha. Tak. To je fakt daleko normálně, to je 1500 metrů, jo. No, zvládnem. No, zdraví. Chci říct, proč to bude červovej? No já přemýšlím, jestli proč to bude červovej potřebuji vůbec mít jakoby nějaký... něco, no. Nemělo by tam být červo. Tohle je delta, že jo? Jo. Co já budu na uchvícení pro Onuxí traku? No ono je to úplně zbytečný, protože já tam stejně jakoby teďko poplavu jenom jednou, chápeš? Oni by třeba tyhle ty všechny moduly byly k ničemu dobrý, kdyby ta hra nebyla tak jakoby malá. Což neříkám, že je špatně, prostě spíš akorát oni mají strašně jakoby... a omezených využití. Stejně je ty vole za mnou. Jak tam vylezeš, tak já mám ty silnější trysky, kdybychom je zvládnout. Měli. Měli, no, to je to hlavní. Tady už jsem dostal přes půl hodiny suba. Co to kurva je normálně tohle? Si ho kup? To bych mohl, no. To jakoby, ano. Je jedna z těch variant, ale ta horší. Sterblich, jo, jasně. Počkat, kámo, vyplavu to? Co se vykupujete? No tak jakoby takhle, kdyby si chtěl jakoby jindy koupit, co byl nech za 3 eura, že jo?
Nebo si ho naopak nechat giftnout, to je ještě jakoby lepší, že jo? No, ty vole, prosím mě, drž se, drž. Ne! To je v prdeli, kámo. Aha. Takže já takoby nevyluzu, tohle mi chcete říct, jo? Dobře. Můžu to vzít tím vnitřkem? No, musím dokonce, že jo? No ta bez toho drapáku, to je fakt pain, no. Počkat, vede to vůbec někam? Musí, ne. Tohle by měla být normálně entry point dovnitř. Jo, vypadá to tak. Doprava a heknutlo. Tak to mě zajímá, kde jsem takovou tánu mají vylez, kámo. Jakoby jste si jistý, že se tady dál má někde vylíz, protože... Já se chci dostat já se chci dostat na ten postrop, že jo? Já možná odsuď? Tady zase koukám nějaká žíla. To asi pásnu. A nahoru teda, jo. Jo. To vypadá, že někoho napadlo, že to chtějí lidi jakoby projít s pronem. Takže kdyby prostě dali možnost se to tady projít. Výborně, jsme tu. Nice. Ahoj, stalkere. Nech mě bejt. Tohle je tučně. Počkej, skoč. A teď mi řekněte, kde se já teďko nacházím. Já jsem prošel jakoby tu Firebotics bázi a teďko ta jdu dál prostě. Jo, tady jsou ty stalkři. Aha. Ne, do prdele, really? Počkat, co to je za místo? Jo, to je koukám zase nějaká vejna. A tady se dá akorát projít s tučňákem, jo. Vidím. Křišťál, PDAčko. Musím poděkovat sem. Je tam nějaká zářící houba. Aha, lol.
Takže vyrazíme z Cave ven. Tak a ještě jednou, kde mapa? Jo, takže teďka teda problém je v tom, že já nevím, kde teď přesně jakoby jsem. A já se musím dostat sem. A potom jakoby směrem na sever, kde je ten most. Pokud ta mapa jakoby je podle severu, že jo. Takže severozápad by měl být správný směr. Au. Tohle je zase nějaká kejva, ty vole, to je strašně malý. Počkat, kde to jsem? Aha, to je teda úplně normálně jakoby zavřený prostor, jo. Jo, a výborně. A máme kontaktní bod. Tohle jsou ty kytky, že jo? Tohle jsou tyhle ty kytky na mapě, takže teď jsem se jakoby vrátil zpátky. Že jo? New technology acquired. Skokový model Snowfoxu. Počkej, že bych se nevrátil zpátky, že bych normálně progresoval dál, je to možný. 600 metrů, 500 metrů. Ty vole, Petře, přemýšlej, jak to udělat. Když se já otočím a půjdu směrem na východ, tak by to mělo být správně, že jo? Jo, já jsem se dám bojku, jasně. Je normálně dál teďko. Takže jdu správně, jo, říkáš. Hypothermia imminent. Ne. Levo je skyně z Leviatane. Ne, tady byl suť, ne. Ne. Počkejte, počkej, tadle? Moment. Jo, máme věž, to je to hlavní, máme věž. Dobrý den, pane Žalu, jak se máme? Celý den na vás koukám jako malá holka vrp. Mám se skvěle, bratře, děkuji. A teď se zeptám, proč jsem měl tady ty bysílat ty kočete? Protože se podle toho můžeme orientovat, jo? Jo, tak to já se teda nějak jakoby vůbec neorientuju. Já prostě nesnáším mapy normálně. Prostě mapy, ty vole, normálně, to je největší. Toto je zase co za kývu. Aha. Ochranka. Yes. Strange place for a security bunker. Tak. A teďku já jsem
tady v tom... Ne. Já jsem teďko tady dole, že jo? Ne, počkej. Petře, jsi ukytek, vole. Takže já jsem tady nahoře. Tady, jo, já už vím, jo, tady jsem přímo, jo. Kámo, tohle je tak nádherný plakát, ten Leviathan. Ty vole. Ten se vezmu. If you're not cheating, then you won't mind if I record this conversation. Is that right? I have nothing to hide. Then what were you whispering about with Vin? Sado? That guy is so lawful good, it's annoying. Wait, so you were trying to cheat? But no cheating occurred. So, what does it matter? It matters to Team Morale. If you can cheat in the game, how can they trust you out there? I'm sorry, did you feel left out? Perhaps you would like to make a deal. Ugh. Parvin, no. You're shameless. You really never give up, do you? I don't. That's true. What happened here? Tak, a tady je ten Leviathan. Yes, kámo. Tohle je pohled. Tak, já tady pozbírám nějaký pepřovníky. Tak a tohle je vlastně taková jedna úplně separovaná dějová linka, že jo? To skvěle to je možná i bez mobilu. No a teďka jaký tady bylo to, Lore? Když se podíváte, tak vlastně všechny tyhle ty fleky, tak jsou ty bakterie ze Subnautiky 1. Takže on tohleto je vlastně jakoby zmražený, infikovaný Leviathan. A ona se sám, myslím, že a s ostatní má snažili nějak z tohohle toho vypreparovat Kara. Ano, Kara je ta nemoc. Vypreparovat tu nemoc a udělat vakcínu, že jo. No. Yes. Jak jsem říkal, tady prostě jediná škoda je v tom, že ono to je takový strašně oddělený od toho zbytku hry, no. Tohle funguje? Je takhle, takže oni se z toho snažili se udělat zbraně a oni to, a sám to chtěl zastavit. Aha, dokonce ani nevím. Tak a tady myslím, že už jinak nic jiného není, že jo? Připraven, hotov, to je všechno, že jo. Pro funkci vyžaduje ty injekční nádobku. Jo, jasně, to je vlastně stavila ta... Lol. Ta je dole, že jo, myslím. Někde, schovaná. Tohle je ono? Ne, to je mazivo. Uživatel, kde je ta nádobka, prosím tě? Matuje si to? Já jsem něco někde nechal, čo ten co? Patrol log, excavation site, day 33, morning. I thought I saw something moving on the screen, but it was just that I sneezed. Wiped it off. Fred's not convinced the Leviathan...
Aha. This was Sam's necklace. She never took it off. My investigation of the fire excavation site, including the cave entrance and surrounding area, revealed minor cosmetic damage to Altera survey equipment and significant structural damage to the natural cave entrance and supports. Mm-hmm. Resulting debris prevents cave access without heavy excavation equipment. Only foot access is currently possible. We are reporting two casualties. Both bodies were found beneath the rubble at the cave entrance. Ivanov had just entered the cave. Footprints were still visible by the entrance. Deeper into the cave, Ayu appeared to have sustained a fall. Poor souls. What was Ayu doing? Nothing in her file suggests a history of vandalism or carelessness. And yet, I can only conclude that the cause of the collapse was employee negligence. We will need to investigate a possible connection to the explosive damage reported at Omega Lab. If there is a connection, who is responsible? Tak, samozřejmě, když jsme zvěděli o tom, že se na té týkaře dělají pokusy. A proto Majda zničila Omegu. Jo, a sám tady umřela. Jo. Disillusioned? Worried? I thought I knew Sam better than I really did. When we were kids, I was always the one breaking and rebuilding things. She wouldn't even go into a bake sale without a plan. Yes. For classic oatmeal cookies, no less. So serious. She wouldn't have anything to do with my molecularly transformed caramel pretzel lunch. Takže sami mrtvá, jo, přesně tak. To distract you from your feelings. Okay, I think that's enough mind reading for now. This wasn't negligence. That's not Sam. This was something else. Výborně. Takže já bych teďko se teda mohl vzít něco jako tučňáka a vykraftit vakcínu, abych vyléčil toho Leviatana. Ale nemusím, protože já už jsem to dělal během svého prvního průchodu a není to potřeba k dohrání hry. Že jo. Takže teď, co mě teda primárně zajímá, tak je dát dokupy Alana. A teď já akorát přemýšlím, kde získat jakoby ty zbylý matra k tomu. Protože mi toho chybí nějak strašně moc, až je to podezřelý, člověče. Welcome aboard, Captain. Já ještě zkusím udělat tady jednu věc s tou vodou, která mě zajímá. Toto je normálně funkční sníh, ne? Ne, není, aha. Dobře. Je to tady krásný, já bych tady radši vyvodil, no. Ale potom jsme se už bavili. Jo, takže jeden kus je na souši a ten druhý tak je někde prostě mezi těma červenýma krystalama. Úplně jakoby v endgame. Mhm. Rozumím. Výborně, takže já teďko jsem se vrátil a jdu směrem na západ? Východ. Na východ tunelem a projdeme. Jo. Tak jestli tu zítra budeš, tak dopředu přeji šťastný nový rok a bacha, ať se po Silvestru ráno neprobudíš někde pod nuselákem s flaškou v ruce a kocovinkou. Ale věřím tomu, že ne, a děkuju. Já tady zítra budu odpoledne a pak vás pustím mezi lidi. No, tak se teda spíš zeptám je taky, jak bych já měl se dostat informaci o tom, kde jsou ty zbylý kusy Lanova tělo? Prostě zkoumat? Vlastně je jednoduchý. Prostě Crystal Cave, že jo? Tu prozkoumáš. A pak tohle a to prozkoumáš. A to je vlastně všechno.
moment. Jdu správně? Počkej, jdu správně? Jo, je to pod vodou. Aha, výborně, je to správně. Čau z Mexiku. Vítej chápře. No, a teďko akorát vlastně projít touto jedinou cestou, co to je. A měl bychom tam být. A to je nějaká divná kejva, co sakra je. Jo, tady prostě akorát je zabagovaný, koukám ten led. Ta celá hra kurva a taká moje dětička ještě je mnohokrát lepší, ty vole. Tak. Tady je nějaký slez dolů, moment, já se podívám. To je sokrát zásobené, mám takový pocit. Plahy nahoru. Tak a je to... Jo, a to se kámo ztratilo. No, je to akorát jedna cesta, že možná tato je správně? Jo, vypadá to, že jsem u nějaký báze. Ne. Tohle to je přistávací plošina FAI. A to je... Počkej, tak jsem asi úplný dement? Moment. Já jsem teďko obešel celý ten ostrov a teďko jsem kde? Musíš pořád dál rovně, já asi prostě pořád nechápu tu mapu. Tohleto je ta báze plus ta přistávací plošina? A tohle teda by měla být ta lokace, kde je ta vakcína přes pingvina, jo. Aha. Takže já jsem obešel jakoby celou mapu přes ten druhý biom, jo. Aha. Dobrý. Takže jsem tu. Jsem tu a teďko... Nemám pingvina. Ale pořád potřebujeme pro Alana ty věci. Takže mám se vrátit do bázy pro pingvina teďko? Jo, ale já vlastně musím přes ten most do píči. Jo, já jsem to vzpomněl. Jo, my jsme vlastně stavili ten most vyjebaný, že jo? Jo. Tahle ta fragmentace je úplně strašně sere v té blouzi. Tohle je jediná věc, která mi v té hře vadí. Jakože fakt vadí.
Vše to ostatně jako byl nějaký skvělý. Hudba, vizuál, ty vole progrese, a tohle mi je jediný ser. Tak na sever pořádeme, jo. Tak a tam dobře nabijete most, ne? Yes. Important to Otera, but more important to me. Will it help us build you a body? I believe so, yes. Tak. Já tady musím nějak skraftit tu hydraulickou věc. Kde ona je? Počkej, já vážně potřebuju se jmenovat být rusáček, děláte se ze mě prdel? Aha, takže já se musím stejně vrátit zpátky. Lol, tak to jsem netušil teda. Můžu tady nechat toho prona, že bych se proplaval zpátky do báze, ty vole, a to je strašně daleko, co? Kilometru a půl, ty vole. Je tady nějaká lepší cesta k tomu mostu? Taky nejde, že jo, prostě. Počkej, kecám, tady je voda? Tady se dá tohle je ten vnitřní průplav od těch medúz, že jo? Výborně, takže máme entry point, to je hlavní. Máme entry point. Hypothermia imminent. Oh shit, já jsem vám propadl dolů. Entry most. Tak, a teďko jdeme prostě normálně zpátky. Jasně, samozřejmě ta správná cesta by byla jakoby vzít sem ke C-Trax s tím s fabrikátorem, ale s tím by si neměl být rusáčky a neměl by se sebou semena. A semeno, pozor. Jo, já vytrsáčky mám v bázi a tady je stejně klukama se nenajdu, ne, nikde. Jdem. Za jak dlouho bude konec? Já si čoče myslím, že možná bychom třeba toho hodiny mohli být hotový. Jako neironicky. Uvidíme, no. Už nám to vážně moc nechybí. Ani prodvážně, si myslíte, že bude tak dlouho, já teda o tom docela pochybuju. Možná jsem zbytečný optimista. A ono je pravda to, že jenom ta poslední gastena je dlouhá, no. Takže asi to bude trvat díl. Co ještě zbývá udělat? No, my potřebujeme najít kus toho těla Alana, který je tady v té báze za tím mostem. A potom poslední, který je v té krystal cave, a that's it. A pak to složit a potom odletět na další planetu, no.
A neumřít u toho, ideálně no. Možná bych to mohl tyhle příště zahrát na hardcore, jsem doslova tyhle tím umřel jenom jednou. A to ještě kvůli tomu, že jsem špatně, vyplaval, tyjo. Plákáš to hrozně. Já nebudu dělat dneska 100%, protože tady mám čas. A zítra se chci podívat na Gimple s chatem a jdu hajzlu. Takže nemáte na výběr. Máte smůlu. Však prvního je čas. Jasně, budu prvního hrát Subnautica, budu mít v chatu 250 opilých lidí. Ještě stále. Nechybí ti Warper, ty píče, prosím tě o tom vůbec nemluv. Warper normálně. Welcome aboard, Captain. Aha, já mám plný inventář dokonce ještě. A rybičky, ty vás tu je. Já možná ty ryby pak vypustím ven, aby tady netrpěli zbytečně v tom akvárku.